Ahoj všichni, konečně jsem se odhodlal natočit druhý díl k sérii o výběru nemovitosti, nashromáždil jsem zbytek informací a připravil jsem si pro vás poslední vlastně 2 slajdy a ještě, jak jsem sliboval, ukázku kritérií, které jsme používali my při výběru bytu. Ukážu vám naši tabulku, kam jsem zapisoval vlastně prohlídky, kterých jsme se mi účastnili. Nejsou tam teda všechny, protože jsme začali ty data sledovat až později, ale věřím, že by vám to mohlo být užitečný. Minule jsme skončili tady na slajdu, kde byty hledat, tomu už se asi nebudeme vracet a vrhneme se rovnou na další slide ohledně běžných praktik makléřů. Jo. Řekl bych, že tohle se vám bude moc hodit, pokud na nějaký prohlídky budete, připravte se na to, prostě podle mě je to pravidlem. Potkali jsme snad jediného slušného makléře, u kterého tyhle podmínky neplatily, ale to vám ukážu později, protože na to mám připravenou taky tabulku, kde vám ukážu ty nejlepší a zároveň nejhorší makléře, který jsme potkali, ale na to si budete muset počkat. Takže první, co nás vždycky naštvalo úplně extrémně, jsou pozdní příchody. Pak musím říct, že ty makléři skoro pokaždý chodili pozdě. Fakt snad jenom ten jeden makléř přišel včas a to bylo fakt úplně nesmyslný hnus, ty vole. Vy chcete prostě jako makléř prodat byt a vydělat, ale prostě chodíte pozdě a chovají se arrogantně ke klientům a povýšeně a pak ještě na vás tlačí, což si řekneme později. Každopádně pozdní příchody o 15 a víc minut byly naprosto běžný a nevím proč, ale asi chtěli, aby jsme se méně ptali na prohlídkách, aby jsme si dávali menší pozor, nebo si neumím vysvětlit proč, ale prostě stalo se nám to u 9 z 10 makléřů, takže něco na tom určitě bude. Další bod, tady mám mlžeň informací, to konkrétně například u inzerátů, u kterých se uvádí, že byt je po rekonstrukci, jsou tam krásně naaranžované fotky, uklizeno a pak přijdete do bytu a je to úplná ruina. Jakože to se nám taky stávalo docela často, když jsme ze začátku přemýšleli, že bychom koupili nějaký byt po rekonstrukci, od čehož jsme vlastně časem opustili, protože jak jsem zmiňoval v minulém videu, nikdy se nám to moc nelíbilo, bylo to vždycky buď nepraktický, nebo špatně rozdělený do prostoru, třeba nebyly skříně v ložnicích a podobně, i když ty byty byly hezký. Takže datum rekonstrukce, na to se úplně pokaždý zeptejte, jestli chcete koupit byt po rekonstrukci. Věřte mi, že když kupujete byt po rekonstrukci a byl by po rekonstrukci nějakých 15 let, tak ho stejně budete muset rekonstruovat, protože to bych řekl, že je taková doba, po který se budou ani rekonstrukce znova. Takže na to bych se zeptal určitě vždycky. A tuhle informaci si nutně jako vyžádejte, jo. Protože oni vám to samozřejmě říct nebudou chtít. My jsme se byli podívat na jednom bytě na Černáku a tam bylo napsáno, že byt je po rekonstrukci. Když jsme tam přišli, tak bylo vidět, že jsou odchlíplý lišty prostě, že jo, mezi podlahou a stěnou. Byly tam křivý stěny, špína, rozvrzené skříňky, kuchyně taková, jako bych řekl, už za zenitem. Tak jsem se tam asi 3krát ptal, kde byl byt v rekonstrukci a až jak si u konce prohlídky, když paní zjistila, že to fakt chci vědět, tak z ní vypadlo, že asi před 18 lety, takže prostě byt o 2 miliony dražší, než jako odpovídá té lokalitě, byl drahý jako hovado a nechtěli nám to říct. Dále si určitě zjistěte, jestli uváděná výměra bytu je buď podlahová plocha nebo užitná plocha. To vám vysvětlím na dalším slajdu, ale vždycky se na to zeptejte, když bude u bytu uvedeno jenom výměra. Stávalo se nám to dost často a mělo by to mít velký vliv na cenu, protože samozřejmě užitná plocha bude vždycky menší než podlahová, takže oni vás můžou na tomhle mást. Ale později si ještě vysvětlíme, jaký je mezi tím rozdíl. Mám tady hodně tučně v nátlak se 3 vykřičníkama, protože byl to takový bod, který mě štval fakt úplně se všeho nejvíc, protože jsme se byli podívat na nějakém bytě, který se nám třeba i líbil, chtěli jsme si to trochu rozmyslet, popřemýšlet nad cenou a pak případně podat nabídku, ale ty makléři občas byli úplně urputný. To jsme zase chodili na Praze 4 po nějakých bytech a tam jsme si přišli za jeden den na prohlídku, řekli jsme, že se ozveme do 3 dnů, že prostě se nám byt líbí a nejsme si jistí, ale byly jako drahý ty byty tam hrozně. A paní makléřka už ten den večer volala, že je o ten byt obrovský zájem a že prostě jestli ho chceme, tak ať se rozhodneme hned. Volala nám takhle 2 dny v kuse, tak jsme jí říkali, že jestli je o něj takovej zájem, tak ať si ho prodá těm klientům a to nám zase říkala, vy jste mě sympatický, my bychom ho chtěli prodat vám a podobný sračky, jo, takže na to vůbec nedejte.
upřímně, jestli se dojdete na byt, který se vám bude líbit, tak se nejspíš sami rozhodnete ten den a vezmete ho. Nenechte na sebe tlačit od těch makléřů, jo, oni jsou to fakt svině. My třeba už máme byt koupený a teď probíhá rekonstrukce a pro ten byt jsme se rozhodli asi do 3 hodin od prohlídky. Prostě to přijdete do bytu, líbí se vám, tak bych ho zase vzal. Možná se dá i smlouvat o ceně, samozřejmě to záleží na okolnostech, jaký je majitel, jak dlouho se byt prodává, ale k tomu se dostaneme ještě později ve videu. Další bod tady mám, což je podle mě taková hrozně častá praktika, ale strašně málo lidí o ní ví, jo. Oni vlastně, když ty makléři prodávají byt dlouho, třeba já nevím, nějaký rok, tak ten byt schválně stáhnou z inzerce a opětovně ho tam přidají a dělají to kvůli tomu, aby bylo vidět, že je tam ta nabídka nová a že když ho nevezmete, tak ho odeberou a samozřejmě to na vás může klást nátlak, oni tím vyženou tu cenu nahoru, vás dostanou do stresu, že se musíte hned rozhodnout. Věřte mi, nemusíte se úplně hned rozhodnout. Když jsou ty makléři slušní, tak tohle vám nebudou dělat. Nám se stal jednou úplný extrém, když jsme byli, myslím, na Chodově na jednom bytě, že jsme tam přišli, týpek prostě začal prodávat, nevím, jestli to byl nějaký úplný jako amatér nebo nováček, ale přišli jsme na byt, kde se právě inzerovalo, že byt je v udržovaném stavu, jo, na tohle slovo si dávajte taky pozor, když je tam napsáno v udržovaném stavu, tak to bude z 99% ruina, to vám garantuju. Takže jsme přišli na byt za, myslím, 7 milionů, za ně chtěli, byt byl úplně rozbitý, jo, prorážený dveře, křivý podlahy, díry v podlahách, lišty úplně pryč. Dokonce i díry ve stropě jsme tam našli, křivý okna, no prostě všechno, co mohlo být špatně, bylo špatně a říkali si za něj 7 milionů ještě v takové lokalitě. Jo, tak pan makléř samozřejmě jako byl na výši, myslel si, jak byt hnedka prodá, že jo. Když jsme přišli na prohlídku, tak už nám řekl, že má jako 30 zájemců, co chce na prohlídku, jo. Tady to zdůrazním a zopakuju, chce na prohlídku, ne, že chce být. Takže měl za den asi 20 prohlídek, říkal, že no, to budete muset dát o 500 000 víc, tak jako jsem se zarazil a říkám, uděláte si prdel, vy prostě prodáváte byt za stanovenou cenu, tak to za ní prodáváte, ne? To jste docela hovado, když to takhle zkoušíte. No, takže vyhrožoval, že to dá do aukce a že jestli o něj nemáme zájem, tak jdeme pryč. No, tak jsme šli pryč a už jsme se s ním nikdy nebavili. Samozřejmě, že nám pak další týden volal, jestli o ten byt máme pořád zájem, tak jsme mu řekli, že od něj už o žádný byt zájem nemáme. Takže to bych chtěl shrnout takový jako obecné věci. A teď se pojďme rovnou pustit do těch praktičtějších, já vám ukážu naši tabulku. Jak vidíte, tak jsme se dostali zase do mého oblíbeného Excelu, tentokrát se na to teda podíváme přes funkci Google, přes tabulky, protože to chci mít takhle při jednom, že vám ukážu teďka víc stránek. A tady vidíte vlastně 7 bytů, který jsme měli zanešen v tabulce, který nás buď zaujaly, jakože byli špatný nebo dobrý. My jsme nezanášeli všechny, protože občas nás naštvali ty makléři, takže už jsme ani neměli sílu ten byt hodnotit, takže tady takovej, tohle je taková 1/3, spíš tak 1/4 z toho, co jsme obešli. Každopádně myslím, že pro účely videa a na vysvětlení to bude úplně snadný. My jsme si vlastně zvolili 10 kritérií, které pro nás jsou pro ten byt důležitý a pomocí váženého průměru jsme to hodnotili. Nejdůležitější kritérium pro nás bylo vlastně tady vzdálenost MHD, to znamená, že když později budeme chtít jít někam na kalbu, nebo když prostě přítelkyně jezdí do práce MHDčkem, anebo prostě pro pohodlnost žití, bych tak řekl, je nějaký normální spojení autobusu jako v rámci centra. Takže tomu jsme dali největší váhu tady, jak vidíte, a nejmenší váhu pro nás mělo to okolí, což když to tak řeknu, já jezdím autem, takže jestli jsou v okolí nějaký jako obchody, nebo jak to tam vypadá, jestli jsou blbý sousedi, to až jsme nebrali, na to jsme nebrali až zase takovou zřetel, protože to stejně neovlivníte, to nemůžete vědět, takže to jsme si tady dali spíš jako takový ten 10. bod, aby jsme to vyplnili. Tady vidíte, že jsme to dávali úplně tak jako náhodně. Jako třeba do okolí jsme brali, jestli v tom okolí hodně fouká vítr, jak je to zastíněn ten byt a podobný. Vlastně pak vidíte, že další důležitý kritérium pro nás byla orientace, jak jsem mluvil v minulém videu, protože kdybyste to měli na jednu stranu, tak vlastně ten byt nikdy neprovětráte, bude tam buď horko nebo zima a podobný, ale to už tady nebudu opakovat, protože to jsem řekl minule. A vlastně cenu jsme vztahovali na metr čtvereční. Tady vidíte, že se dával body a vždycky v poznámce máme napsáno, kolik stál ten byt na metr čtvereční.
A tady je právě důležité vědět, jestli se jedná o užitnou nebo podlahovou plochu, a k tomu se ještě teďka vrátím a podíváme se na to do prezentace. Takže jak vidíte, tady jsem si napsal výměru a vzal jsem si takový 3 obrázky, který bych řekl, že vystihují úplně dokonale tyhle ty pojmy. Jo. Takže když se podíváte na užitnou plochu v porovnání s podlahovou plochou, tak vlastně v té podlahové ploše máte vybarven i příčky a všechny stěny. To může hrát velký rozdíl klidně jako v rozmezí 5 až 10 metrů čtverečních. Jo. Dávejte si sakra pozor, jakou plochu vám uvádějí. Pokud vám uvedou výměru a k tomu jen nějakou plochu, tak se zeptejte hned, jestli se jedná o plochu užitnou nebo podlahovou. Na to si dávejte prostě pozor, ať vám neinzerujou podlahovou plochu místo užitné plochy. Většinou se udává plocha podlahová, ale třeba u S-Reality udávají obě plochy, abyste si to mohli dobře zkontrolovat, což si ještě ukážeme. Každopádně takovýhle rozdíl je mezi plochou užitnou a podlahovou. Ještě můžete mít plochu obytnou, kam se vlastně neřadí chodba a neobytný prostory, jako je třeba koupelna a záchod, ale ta se většinou neuvádí. Ono správně by u těch bytů měly být uvedený podlahové plochy jednotlivých místností, což vlastně se uvádí i v prohlášení vlastníka bytu. O to si taky řekněte, když se vám nějaký byt bude hodně líbit, tak předtím, než ho koupíte, tak požádejte makléře o prohlášení vlastníka bytového domu, protože tam by měly být uvedeny výměry všech jednotlivých místností, aspoň teda tak, jak to bylo zamýšleno původně. Ale teď se vrátíme zpátky. Jo. Tady vidíte, že mám těch 10 kritérií. Pro toho, koho by to zajímalo, tak si to můžete stopnout a případně, kdyby vám nebylo něco jasno, tak se mě zeptejte v komentářích, já vám na to rád odpovím. Možná, že by vám nemusela být jasná tady kolonka vybavenost, ono to docela souvisí s tím stavem bytu, ale stav může být skvělý a nemusí být vybavený. Vybavenost se myslí jako spotřebiče, nábytek, skříně a podobné věci. Tak to by vás mohlo mást. Kdyby vás zajímalo, jak jsme přiřazovali boty k jednotlivým kritériům, tak se mě neváhejte zeptat v komentářích, já vám to rád zodpovím. Tady je to žlutě, protože to jsme odhadli, protože jsme nakonec na tu prohlídku ani ve finále nešli, protože jsme si to nějak rozmysleli. Každopádně já tady mám napsaný takovýhle brutální vzoreček, protože v těch tabulkách na internetu jsem byl jiný hledat ty funkce a nějak špatně mi fungovaly, takže jsem se s tím vypsal takhle růčo fůčo a jen jsem to překopíroval, ono to není nic moc složitýho, takže s tím jsem žádný čas nestratil a nechtělo se mi to stahovat a zase vkládat, protože jsme to měli nasdílen s přítelkyní, jo, takže tady je takovýhle šílený vzoreček, ale ve finále je to vždycky jenom ta váha krát počet bodů a pak je to vlastně vydělený tím celkovým počtem té váhy vlastně, což vidíte, že je 55, to je jenom suma tohohle z toho sloupečku vlastně od C4 do L4. No a pak jsem si přes podmíněn formátování dal, ať mě to tady ukazuje barvičky podle toho, jak si ten byt stojí. Tady vlastně vidíte, že nejlepší hodnocení 8,95 a to je ten osudný byt, který jsme vykoupili, ale já jsem radši vymazal informace, aby mě tam pak nikdo nezvonil před dveřma. Jo. Takže takhle vypadala naše tabulka. Vidíte, že bych řekl, že je to docela přehledný a myslím si, že přes ten vážený průměr jsme měli pak fakt hodně krásný přehled o tom, který byt se nám jak líbil. To by bylo všechno k našem bytům a naší tabulce. Pokud byste ji chtěli víc rozebrat, tak mě dejte vědět do popisku videa, ale já si myslím, že to takhle bohatě stačí. Když bych měl srovnat realitky, s kterými my jsme hlavně přicházeli do kontaktu, tak to bylo Realingo, S-Reality, iDnes Reality, Středočeské Reality a Reas. Já mám zvýrazněný teda Reas, protože co se týče přehlednosti a uživatelských funkcí, tak si myslím, že je to asi nejlepší stránka, nebo realitka teda spíš, která teďka na trhu v Praze je. Jako nám se to strašně líbilo a nabízela fakt strašně moc užitečných funkcí. My jsme teda byt kupovali tady od ceskereality.org, ale no, upřímně bych vám tu realitku spíš nedoporučil a byt byste od nich. Jestli se vám ten byt bude hodně líbit, tak ho klidně kupte jako my, ale po mých zkušenostech už bych s tou realitkou nechtěl mít nic moc dočinění, protože komunikace byla taková na podu mrazu. Vlastně o nic se paní makléřka nezajímala, nic nezařizovala, všechno naslibovala, nakonec nic nesplnili, všechno jsem dělal já, všechno trvalo a ještě jsem se sám bál, jestli to vůbec dopadne, takže ve finále jsem za ní dělal tak 90% práce. Abych vám dal příklad,
tak slibovala, že provede kompletní zápis na katastr, jako včetně vlastnického a zástavního práva. Speciálně jsem se jí na to ptal, abych to, jestli to budu muset nebo nebudu muset dělat, tak ze začátku jo, všechno super, všechno za vás udělám, se vším vám pomůžu. A když došlo vlastně na věc, tak mi řekla, ne, to musíte sám, to jsem vám určitě říkala. A byla úplně taková, bych řekl, až agresivní v tomhle tom. Nic se jí dělat nechtělo a byla líná, takže jsem byl strašně nasranej, se vám musím přiznat, fakt strašně. Byl to pain. Pak vlastně říkala, že nám pomůže i s přepisem energií a všeho. Ono to není nic složitýho, to už jsem udělal, ale prostě jsou to starosti a náklady navíc. Takže to mě hrozně štvalo, protože všechno naslibovala a nic nedělala. Mimochodem, možná to nevíte, ale až budete řešit převod na katastr, tak si dávajte pozor, protože trvá to 30 dnů a zápis jeden na katastr stojí 1900 a vy budete vkládat, pokud máte hypotéku, tak zástavní právo a vlastnický právo, což znamená vlastně 4000 navíc, s kterými když nepočítáte, tak taky můžou trošku rozhodit rozpočet. I když jako v rámci ceny bytu, což jsou miliony až desítky milionů, tak jako to není až zase tak velká položka. Ale jsou to takové blbosti, které se prostě nasčítají a ve finále z toho má tu třeba 15 000 náklady navíc, což je prostě nepříjemný. Jinak pokud vás zajímá nějaký detailnější popis, tak tady máte vypsaný nějaký věci k těm realitkám. Většinou je tady, že hlídací pes, posílání nabídek, udávání kontaktu na prodávajícího realitky, což jako se nezdá jako důležitý, ale tenhle bod udávání kontaktu na prodávající realitku je docela důležitý, protože na tom realingu může být třeba 5 realitek, který tam dávají svý inzeráty. A když byste to pak dělali jenom přes tu stránku, tak se vám může ten kontakt prodloužit klidně o týden, což může znamenat, že ten byt někdo koupí. Takže to bych řekl, že je taková příjemná příjemnost, ale k tomu se nebudeme víc vyjadřovat, my si ty realitky a ty stránky některý ukážeme ještě později. Každopádně teď se dostaneme k tomu zajímavějšímu. Já teda musím takhle na začátku říct, že nikdy nepodávám rád negativní recenze, já většinou hodnotím jenom pozitivně to, co se mi líbilo, ale tady udělám výjimku a 2 makléře tu zmíním, protože když je uvidíte na nějakém bytě, tak na ně ani nechoďte, ten byt bude slizký jak ty makléři, to bylo fakt nechutný, což vidíte tady dole a jak bych to řekl, nerad pomlouvám lidi a nerad o nich říkám špatné věci, ale tyhle 2 byly takový extrémy, že vás na ně musím upozornit. Dávejte si pozor, jestli tyhle 2 někde uvidíte, tak radši pryč, ty vole, fakt bych tam nechodil. Ušetříte si spoustu nervů. Ty byty, které oni inzerovali, byly předražený, hnusný a ještě ten přístup jejich, fuj, já jsem se musel mít pak hodinu, ty vole, když jsem jim podal ruku. Takže Jaroslav Gránský, musím říct, že to byl fakt slizoun na entou, ty krásomastný vlasy, neumytej, neupravený, smrděl jako prase, kouřil. Když jsme s ním šli na tu prohlídku a zeptal jsem se ho, jako třeba z jakého roku je ten panelák, jaký jsou poplatky na SVJčku, kdy proběhla rekonstrukce, proč majitel byt prodává, tak vůbec na nic nedokázal odpovědět. Fakt na nic. Ty vole, to jsem ještě nezažil. Ten makléř nevěděl vůbec nic, mně přišlo, jak kdyby ten byt viděl poprvé. A to jako říkal, že před náma měl 10 prohlídek a ty lidi vypadali, že se jim to líbí, což samozřejmě tak nebylo, protože ten byt jsem našel v Inzerci ještě teďka. Teda některý byty od něj, ale konkrétně i ten, co prodával s náma, tak jsem našel zlevněnej už asi o 500 000. Já si myslím, že kdokoliv ho potkal, tak ten byt jako dal radši ruce pryč. Jinak pan Gránský byl ještě specialista v tom, že takzvaný kapesní telefonáty byly běžnou praktikou. Vlastně mý přítelkyně, která to s ním řešila původně, tak klidně 5krát denně volal z kapsy a jednou dokonce nějak si zapnul mobil, když volal asi se svojí manželkou nebo rozvedenou přítelkyní, takže se nám tam hádali. Já jsem prostě zastavil na krajnici na jižní spojce, museli jsme to vypnout a okamžitě jsme si pana Gránského zablokovali, protože to bylo fakt hrozný. No a pak tady máme dalšího experta, což byl Roman Dufek, ten přišel takový povýšenecký v bílém kabátku pod prdel, ty vole, arrogantní, zase samozřejmě asi o půl hodiny pozdě, to ještě nás nechal mrznout, co jsme byli v zimě před bytem, ani jsme nešli vlastně do těch prvních prostor, takže jsme byli asi 15 minut na mrazu, než přijede paní majitelka, která nakonec ani nepřijala, takže jako moc pěkné. Když jsme byli vlastně v tom bytě, který jsme si projížděli, tak nám tam stála za prdelí nějaká starší paní,
kterou jsme se později dozvěděli, že chce majitelka vystěhovat, tak proto tam asi ani nechodila, takže samozřejmě jdeme na prohlídku do bytu neuklizenýho, ošklivýho, smradlavýho, když to tak řeknu, fakt dispozičně špatně řešeno. A mimochodem u tohohle bytu taky uváděli, že je v udržovaném stavu, ale ten byt by byl na to ho vybagrovat úplně komplet a prostě postavit znova. Takovýhle byt si za 7 milionů na kraji Prahy fakt kupovat nechcete. Každopádně negativy bylo dost a pojďme se podívat ještě tady na supermakléře, který bych určitě doporučil. Jestli scháníte byt, tak klidně tyhle 3 makléře kontaktujte, řekněte, že jsme vám je doporučili a zeptejte se na pomoc. Pokud si nevíte vůbec rady a nechcete s tím mít starosti, tak věřím, že tyhle 3 vám pomůžou sehnat byt dobře za férovou cenu a ještě vám hodně zpříjemní to hledání, bych tak řekl. Ale musíte si samozřejmě rozmyslet, co chcete. Jako za mě nejlepší byl tady pan Michal Rydlo, to jsme byli na 2 prohlídkách v Hloubětíně, myslím, s panem Rydlem a ty byly fakt super, ten měl připraven občerstvení, pitíčka, desky se všema informacema, ještě jako informační knížečku o sobě, co dělá, jaký projekty už prodal, co vlastně vám nabízí a byla s ním fakt moc příjemná komunikace, takže tady Michala Rydla 10 z 10 doporučuju. Pak tady byl Michal Mandík, ten sice kouřil a byl takovej strašně ukecanej, ale jako férovej, nabízel se všem pomoct, všechny informace nám dal i ty, co vlastně nemusel říkat, takže za mě taky super výběr a tyhle 3 makléři, ty jsem sem dal hlavně, protože všichni 3 přišli včas. To byli vlastně jediný 3, který za nějakých těch 30 prohlídek, co jsme obchodili, přišli včas, tak si spočítejte tu šanci. Každopádně, to bude teda ke kritérium o makléřích a o realitkách za mě všechno a pojďme se teď ještě v rychlosti podívat na jednotlivé realitky. První, jak jsem měl vyšší uvědenou, je tady Realingo, který vypadá takhle pěkně. Vlastně, když byste chtěli si nastavit kritéria a aby vám posílali jenom byty, které odpovídají vašim požadavkům, tak vlastně si dáte stránky Realinga, pak si tady takhle vám se rozjede mapička, potom co si vyberete oblast a dáte si tady prodej, vyberete si, co chcete, jestli byty, domy, pozemky, bla, bla, bla. Tady si samozřejmě vyberete lokalitu, dispozici, dáte si tady klidně rozptyl cenovej a dáte sledovat nabídky. Když sem vyplníte váš e-mail, tak vám budou chodit do mailu aktuální nabídky vlastně s těma kritériama, který jste chtěli. Což my jsme využívali a vlastně chodili jsme jenom na byty, které nám takhle přišly do mailu, což je úplně super, protože vám to urychlí strašně čas při hledání té nemovitosti na realitce, jo. Proto jsem to tady měl otevřen, tady to Realingo to má pěknou udělan i s tou mapičkou Prahy. Takže takhle vám pak budou chodit do mailu nabídky a vy si z nich budete už vybírat, jako nemusíte selektovat, tady vidíte, že je nějakých 411 bytů na výběr a vám jich bude chodit třeba vždycky jako 5 týdně, který se zobrazí, vy si je prokliknete za 5 minut a rozhodnete se, jestli vám to za to stojí. Dál jsem tady využíval S-Reality a tady jsem si nechal otevřený schválně byt na Opatově, protože na Opatově jsme se byli podívat taky asi na 4 bytech a ten mě hnedka na první dobrou praštil přes oko. Pokud uvidíte tohle, tak to je samozřejmě blbost, někdo si to odflák, nedal si ani práci to tam zapsat pořádně a nejspíš ten makléř nebude úplně profesionální a na té prohlídce si zažijete spíš tu horší zkušenost z prohlídky, takže na to se připravte. Každopádně tady vidíte 6150 za nemovitost a stav objektu po rekonstrukci. Dávejte si pozor, to je stav objektu, ne bytu. Protože byt vypadá z fotek třeba takhle, no. Ty vole, to je úplná ruina. Tohle je za mě byt, v kterém by se ani nedalo bydlet. To je prostě hnus. Vidíte to je prostě byt před rekonstrukcí. To byste museli celý sloupat a udělat nový. Ještě tady teda pohled na ty dráty, ten by se mi taky moc líbil samozřejmě. Jo, takže na to si dávejte fakt bacha. Sice jako ten byt má tady 3C pen, což je super. Osobní vlastnictví, to jsem ještě nezmiňoval. Nekupujte si družstevní podíl, teda aspoň je to sice levnější, ale vlastně se nestáváte majitelem toho bytu, ale jenom podílu v družstvu a samozřejmě družstvo může kdykoliv zkrachovat a upřímně ani nevím, co by se dělo pak, když by prostě družstvo zkrachovalo a musel se rozprodávat majetek. No nevím, to je pro mě vyšší dívčí a my jsme prostě vybírali byty, které jsme kupovali jenom z osobního vlastnictví.
Každopádně ten popis si tady ani číst nebudeme, oni vždycky se ty makléři umí rozepsat skvěle a upřímně v dnešní době, když zadáte parametry AIčku, tak vám to napíše líp, jak většina těch makléřů a realitek, co tohle píšou. Takže tady S-Reality za mě jako jedna z těch horších realitek, ale taky můžete nastavit ty hlídací psy a nechat si posílat vlastně ty nabídky do e-mailu. Ale teď se vrhneme do toho nejzajímavějšího a do toho, co bych doporučil každému, kdo si chcete koupit byt v Praze. Za mě tahle služba od Reasu na odhad ceny je úplně nejdokonalejší věc. Fakt je to úplná paráda. Protože tady, když si dáte odhad ceny, tam si dáte ulici a popisní číslo, město, pak vyplníte všechny ty parametry, najdete si ten byt, který se vám líbí, tak například dostanete pak tohle vám pošlo mailem, je to zadarmo, na otočku, úplná paráda a vidíte vlastně vývoj ceny daného bytu. Tady vidíte, že já tady mám byt na Novoborský, v kterém jsme se byli podívat, nakonec jsme ho teda nekoupili, ale vidíte, že vlastně od roku 2019 ta cena vystoupila ze 4,25 milionů vlastně na nějakých necelých 7 milionů a my jsme tam byli a v inzerci byl za 7,3 milionů. Vidíte, že to je ta vrchní hranice toho rozptylu, takže byt by měl být fakt ve výborném stavu. On i byl pěkný, ale nám se nelíbila dispozice, byl docela malej a nešlo hýbat s cenou teda údajně. A ještě vlastně jsme si tam byli podívat, když tam byli nájemci, což nám nebylo příjemný, ale jako samozřejmě to není to důležitý. Každopádně tady vidíte i vývoj ceny za poslední měsíce. Vidíte tady vývoj počtu zájemců, byty v této lokalitě, což všechno roste teďka, takže jsem rád, že už máme byt koupený, protože teďka si myslím, že to bude zase zajímavý s cenama bytu, jelikož klesají úrokové sazby. A tady vidíte vždycky parametry toho bytu, ale to nejlepší je, že vy se můžete podívat i na historii koupit daného bytu, jo. Což když tomu věnujete chvilku, tak samozřejmě si ho tady najdete, ale podívejte, tady je třeba nově v inzerci a pokud se podíváme na historii, tak opravdu byl inzerován až v roce 2024. Pokud se podíváme tady ale, tak to je to, o čem jsem mluvil. Tady vidíte byt nově v inzerci za 6 milionů 100 000, ale když se podíváme na historii, což jako je za mě to nejcennější tady, tak vidíte, že tady nějak jako nesmyslně zahajují a ukončují inzerci, aby prostě byt byl pořád nově v inzerci, jo. Ale tohle je ještě v pohodě. Určitě jich tady bude víc, jo. Tady vidíte, že byla zahájena za 6 milionů 350 000, ukončena, zahájena a nakonec zlevněna. A takhle uvidíte tu historii klidně na 3-4 roky, když ten byt prodávají. Tady vidíte, že byla zahájena inzerce, byt byl zdražen, což je jako teda extrém, ty vole, to je prdel. A v dubnu ho prostě odstranili z inzerce, jo. Ještě se tu podíváme třeba tady na jeden a vidíte, že tady byla zahájena inzerce, zdraženo, ukončeno, jo. To mi řekněte, proč zdražují byt, když se neprodává, to je fakt prdel. To byla asi jen, aby ho měli vždycky nově v inzerci, nebo byl nerozhodný majitel, jo. Je to docela prdel. A tady to je nádhera, jo, vidíte. Nově v inzerci 3.4.2024, ale prodává se už od ledna 24 a od té doby byl ukončen, zahájen, pauza zahájen, ukončen, zahájen, jo. A to prostě dělají jenom proto, aby byl furt jako nově v inzerci a ty makléři mohli říkat, že o ty byty je obrovský zájem a aby na vás mohli tlačit, navyšovali ceny a podobně. Tak já musím říct, že už jsem docela vypovídaný a doufám, že pro vás tohle byly užitečné informace. Každopádně za mě je to dneska asi tak nějak všechno, co jsem vám chtěl povědět, takže vám moc děkuji za sledování a za vaši podporu. Já se s váma u tohohle z toho videa rozloučím. Pokud byste měli zájem o nějaký takovýhle videjko, kde se podíváme na téma, které by vás zajímalo, tak mě ho dejte vědět do komentářů. Já si určitě něco rád nastuduju a pokusím se vám objasnit danou problematiku. Já se s váma teda loučím, mějte se hezky a ahoj.